Hej, čuky, já to zase potřebuji přečíst ten název, ty vole. Mám se na to vrhnout? No. Dobře. Carrera, creda, para, neni rip, espero, te guste. Tak to je zase úplně jasný, vole. No. To je jasný, bude se ti kouřit z hlavy jako para, espero, to je jako, užijte si to. Dobře. Kapitáne. Dobře, tak jo, vole, kam, jestli, kam mě by fakt zajímalo, co taky je, vole. Kam to ani je zapitel, vole. Hlavně s tou hlavou a párou, jako no, no. Sorry. A bez toho jsou co to je auto? To je pa... Ty ježiši, co no, to tak je? No to si strekl, to na páru lodě pojede. No, má to i komínky tam vepředu. No, nic jsem to říkal. Ej, nebo nás, vítám u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Boťou a Cukim, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. No a dneska jsem společně zahrát nějaký ten skill testík a já mám podovolený, takže jsem trošku... Nervózní, jak to dneska dopadne. Nervózní? No tak halo, jako... Halo, jak to prolít. No jo. Ten mě ty u toho štve. No jo, ale... Uni. Jak se to uni. Prolít, tak musíme okay. Říct. Ty vole, ono to pozor, jako slajduje. No a dneska, kluci, pokud to nevíte, tak dneska má Honzík svátek, takže no, kde mám dáry? Kde mám dary? Já ti dám dárek, že tě nesmím jednou. Ne, co? Ty zmrde. Na to, Cuky. Co? Kam prosím, ale potom mě schodil, co to je, Cuky? Cuky, já jsem ho chtěl schodit, ale já měl slabší auto. Tak musíte tam chvilku počkat, pánové. No a samozřejmě nám, pánové, pokud se vám video bude líbit, tak určitě zajďte like pro další video tady s Cukim. A Botmanem. Boťou. Tak. Aha. Jinak Mori, já bych počkal rád, ale počkám až tady. Počkej. Co tam děláš, vole? Kamo, no, nevyvedlo se to, no. A teď už to je. Se vozí. A teď už to je dobrý, kámo, už je to v pohodě. Už jsem zpět. Já jsem viděl, jak Boťa teď cílí. Teď máme elektrický auto, jo? Elektrický. No ale lítá celkem, ty vole. Je, Boťo, co to bylo? Nevím, ukážu za chvíli zatáčet. Ty vole, no. Dobrý. Tak já jsem zpět. Fakt? Ježiš, ty seš nubák. Ty seš chlupatej. Hele, Cuky ani nedutá, ty vole. Ty vole, protože kurňa, to je úzký tady, kámo. Tady spadnul Boťa, že jo? Ale víš co? Já ne! Do prčic, kámo, teď mám hochu. Tohle auto se ti, Mori, bude líbit. Počkej. No, teď, čekám tady. Počkej, teď je ten závra... No, ta chvíle. Ta vražda. Tam jsem nedutal, Mori, tam jsem nedutal. Dobrý, kámo, no, je to úplně jednoduchý. Ježišmarja, to tady... Co to je za auto? Jo. Co to je? To je hezký, veď, že? To je ale mega hezký auto třeba. Já musím, abych jezdil. Počkáme na Boťu. Teďka na těch rampách. Jo, vidím, tam skáče jak kamzí. Co dělá, kámo? Tak ale Boťo jede, malé. Kámo, kámo, co on dělá? Ty lidi tady čekají, ty vole, ty Boťo. Tady čekaj. No nic, dámy a pánové, zatím si můžete dát reklamní přestávku. Úžasný, bavlněný věci. S potiskem Mori můžete nosit, zbalíte každý kočky. I kundáky. Dobrý, já jsem koukal na Boťu, kdyby jsi viděl, jak letěl. Já jsem to viděl, já jsem to teda to mám natočený, ale... Ne, Mori. Ne. Ty hůl mi péro, ty vole, ne, vole, to nevyšlo. Kámo, kdyby to schodil, tak o tebe zlomí klávesnici, si myslím. To jsem právě čekal, že zlomí. Já mám rád, když po mě někdo láme klávesnici. Počkej, to už se vlastně stalo, že? Ty debile, musíte jít rychlejší. Jít rychlejší. What? Co se stalo? Otáčím se, nevidíš? Mori to taky nedal. No i když on to vyrovnává. Pomož mi, problém. Ty jsi zapad? Máš mít zimní gumy, vole. Home, poprosil bych ti speciální efekty, nějaký blesky a tak dále a dej to tam znova, jak jsem tady vydržel, prosím tě, jo. Dej tam, kámo, třeba jak tam přilítá UFO a jak prostě kámo, držím ten chápeš, kámo, prostě musíme to udělat jako Avengers. Ty děláš, Boťo. Otáčím se, nevím. Mori to taky nedal. Tohle to byl epický přistání, ty vole, Tonyho Starka. No tam je to taky. Kámo, já jsem takhle jel a stopka najednou. Ty vole! Poprosil poprosil bych pat a vat hudbu. Ty magore, vole! Help me, I'm dying. Step bro, I'm stuck! O, já se letím do píči. Je tam. Ne. Je tam hezky, kamzík. Ty kokos. Proč je to až tady, co kdybych spadnul na té šipce? Ty vole. Ty letět na šipku.
Máš špatný načasování. Trefí teď, hele. To bylo asi nejlepší přistání. Ježíš, to bylo fakt dobrý, Boťo. To bylo smooth. Teď ti schodím. A já jedu, čau. Jo, jedem. A ti jde cuky první, já jsem se bál, že tam je boost někde. Tady nebude, vole. To prdele, ale díra tady je. Tyve, Boťo. Pro mě se to ubrzdil málo. Tyve, já jsem měl děs ve očích, tyhle chvilku, jako fakt jako velký děs. Já jsem slyšel za sebou ten motor a najednou si říkám, a je zle, kámo, a je zle prostě. A je zle. To je prostě, když jdeš po silnici a najednou za tebou někdo střílí, že jo. Kámo. Taky ti není příjemný. Oši, myslíte, že to můžu přejet tudy? Ne, nemůžu. Pěkně no, cuky. Výborně, počkej kámo, to je nepříjemný docela tady to dělat. Hele. Či nejsi tam někde boosty? Já už tady ty kravinky neumím, tyjo, co jsme to hráli za mapy, který tam měli hodně tohodle. Dobrý. Co máme ty za autíčko? Kámo, nevím, co to bylo za mapy, ale ty co... Jo, promiň, Boťo, pojď. A oni byli jako lehký, to se fakt ale... nechtěl. My jsme jezdili dřív na rozehřátí. To je dobrá driftka na tohle mori. Jo, je, vypadá hodně hustě, co? Germany? Jo, Germany mapy, yes. A já nevím, jak se to jmenovalo vždycky. Air Germany, ano. Vím. No to drží bomba tohle auto, čum. Jo, to a musíš speedrunovat. No, Boťo, nevím, no. Jo, to jsi neviděl, ne? No, viděl jsem to, oh, Meli, to tam zpomalení. Cenzura, ne, prosím, Homer, cenzura. To už nebudu kecat, vole, chudák Homer trpí, vole. Dej si, co chceš, Homer, vole. Tik tak, vole. Už je... To je debil, vole. Bál ses? Tohle by mělo být easy, že jo, tady. Kámo, bál jsem se hrozně až nesnesitelně. Ježiš, to je debil, nebo to je. Takže tam zapadlo pod prostě jedi rychle, vole. No já jsem vzpomněl, že si budu mít čuky. To je debil! Ježíš, já jsem myslel, že o tebe zastavím. No tak ty jsi se poslal. Počkej, ty jsi vyletěl! Málem, vole. Boťa mě pak málem sundal, když jsem to tam vyrovnával. Au, nestrkej do mě. Tak ty seš najete jak bomba. Tak ty seš najete jak bomba, hoku. Dobré. Ale minule ti to Boťo šlo? Já vám dávám šanci. Ty vole, no tak jo, takhle, aby jsme byli lepší. Já, no tak tohle je kravina, chlapci. Kámo, ona tam vidí na konci tu zelenýho. Jo. Já jsem už tam brzdil. No tak tohle bude dlouhý checkpoint. Když tady ty mapy mě baví, takový jakože nejsou moc těžký, ale ne, přitom... Mori, hodně se rozjel. Jo, díky, že jsi mi to řekl, ty vole, já jsem tam viděl, jak jsem zaplul. Ježíš, to byl kapřík, ale. Ty jsi tam zaplul jak Davyho Jonesa loď, ty vole, když se potápí. V životě by se... Jak ses rozjel? Dobrý. No jakoby musíš si zouvnout, no. Dobrý, letím do checkpointu. Dobře jsi to vymyslel. Raketlík, vole. Raketo! To dám jak nic, sleduj, chceš to vidět? Uhni. Uhni, uhňo? No jasně. Ty vole! Takhle ne, hezky. Já jdu hned za tebou. Mhm. To jsi neměl dělat. Jo. Ale byl bych tam, kámo. Ty vole, hoši, no tak tohle je pičo. Ježíš, to je kravina, ty vole. Dobré, baví mě to, kluci, haha. Máme kravina, že jsme jako happy. Ježišmarja, už to vidím taky, no. No, tam jsem padnul jak rušeň. Šušeň, ty jsi rušeň, ty jsi totální šušeň. Help me. I'm dying! I'm under the water. Please help me. Já jsem přijde k Boťa na tom prvním checkpointu, ty vole. Boťa, víš, že tam nedolítneš takhle. Chtěl jsem to zkusit. Yes! Kámo, vážně, I'm dying right here. I'm dying. Why are you running? Why are you running, my friend? Já vám jedu pomoct, Oši. Jen to nevole. Jo, já jsem zjistil, že jako ta pomoc... Jak prostě nepomáhej. Prosím mě ne. Bál ses? Jak bomba, vole. Já jdu pomoct Cukivu teda, máš pravdu. Kámo, na mě se vyprdí, ty vole, jsem... já neskáču ani to první, chápeš? Vždyť jsi to skočil. Já neskáču ani to první. Vždyť jsi to skočil. Hej, pojď, já jenom jestli si... Uvědomuješ tu ironii! Uvědomovat to, velká sranda. Vůbec se mě nedotýkej. To říkali firmu taky. Ne! To taky říkali. Ne, já jsem tady, co tady dělá? Boutý, co děláš? Tyčku. To ode mě schodit, blbec. Co? Táhni do píče. What? Táhni do píče. Kamu, what? Jel jsi to, Mori. Odsouvej ti říkám. Ježišmarja. Kamu, to jak si, no tak to nechápu tady to teda. Kamu a dost, tohle auto je tak pomalý, ty vole,
že i moje babička, když jde na nákup, tak nakoupí rychlejš, ty vole, když tam dojede tohle auto. LOL, babička. To je pro mě to nejtěžší, jo. Jdem rovně. Jak ty vole, tak teď si dělá sejnu, cuky. Teď se tě sejnu. Ty magore, no a jsem v piči, hele. Nejseš. No to jsem. No to seš. Letím. Protože na mě letí zase botamen, vole. Kámo, to je nelegální! A to jsem nebyl já, to jsem nebyl já, to jsem nebyl já. Ty jsi magor, ty jsi magor, ty to zahýbá úplně, kámo, mimo mísu. No tak ty jsi se, no tak pojď mi. Kámo, prostě ti pojď od nejho. Tak seš debil. Jo, let's go, máš to. Dobrý, ty vole. Let's go. Kámo, a víš, já jsem si chtěl na něm vylejt zlost ještě. Ty vole, jaký tady kamzíci teď jsme. Najednou ti to ne, co uhni, prosím tě. Mě. No protože teď to je normální auto, který jezdí, vole. Dobře jsi ho schodil, Mori, děkuju. Pomsta. Byla sladká. Byla sladká, pro mě byla vyslyšená. Můžeš to říct ještě jednou, kdyby náhodou. Dobře. Pomsta. Ty byla vole. Kurva sladká. Ty vole, hoši, vole, víte, co tady je? No, změna auta a skáčeš zase, jest, to je pohoda. To dávám, vole, ve spaní. Ne, ne. Ne. Na načasování seru. Já ne. Já jo. Nice, na poprvý, Mori. Ha, načasování. Jo, dobře, tak asi načasování taky důležitý, když jsem koukal na Botmana. No, prostě ono letíš dost daleko, no. Jedeš blbě. No jedu, no, do píči. Pěď. To mě pop... Vrazím želvě do nosu, brčko. Já ti zastavím ještě před tou stopku, aby tě neschodila. Když sem doletíš jednou. Kamu, bo to ne, vůbec mi nepomáháš, vole. To je on. Ty vole, teď mám hodně dobrý výhled. Paráda, Botmane. Já ti tam odvezu, počkej. Počkej, ale drží tě, drží tě. Počkej, ne, počkej. Já tě odvezu. Jeď, ne, ne. No a bot, co teď, vole, že jo? To já, vole. A co? No, a jsem v píči. Jo, jsem tam, hoši, easy. Tam děláš easy check. Tě, prosím tě. Easy check. Easy check. Dík, Boťo. Pojde. A Boť ti to vrátí na dětech. What the fuck? Jsi třeba narodí bez hlavy nebo jako? Ne, třeba bez koulí. Jsi jako potrat. Takže jako holka. Já vím, vole, no. Teď to bylo v Diktátorovi, vole, že jo. A bude to kluk nebo potrat? To samozřejmě, hej, ber to prosím vás rezervu, já vlastně vím, že tady bude aspoň jeden člověk, který ho to urazí tady to, jo. Tak prosím vás, pokud vás to urazilo, tak nemáte smysl pro humor a nekoukejte si prosím vás na YouTube. Nebo na můj kanál. Kamo, tady ten člověk má rád elektroauta, si myslím. A starý Ameriky. Jako celkem je využívá, viď? No. Kámo, ale jo, elektroauto koukou. Vůbec nemá tah, ty vole. Nemá, no, protože to je elektrický. Mistři z pinčicu. Narovnal jsem tě, Boťo. No strašně. Oh my god, vole. To je z video, pánové, ale kámo, dělejte, čas kvapí, vole, čas kvapí. Ty to, Boťo, už dával. Nejste, kámo. Musím patávat hudbu, prosím, patávat hudbu. Od začátku mu tam dej tu patávat hudbu. Je tady. Jo, patávat. Kámo, proč to je tak napitel, ty kontejnery? Když to potme dál, teď už nejde mám ho. Máš checkpoint? Jo. Jak jako máš checkpoint? No tam, no. Do piči už, ale. No, ale. A vycouvej to, vycouvej to. Pozadu, pojď. Do piči, mám strach, počkej. Tak seš idiot. Máš ho? Máš ho, ne? On ho nemá, podle mě. Prostě nezatočil. Kámo, netušil, že tohle auto po zpátku jede 400 mil na hodinu do píči. Mori, budem tady takhle stát jak uvítací výbor. Jo, budem tady dělat uvítací výbor. Jeď, ale... Kámo, co tam děláš, že to není zas tak těžký, vole, Boťo. Tak si to pojďte znova. To jsi mi to ukázal, Boťo, vole. Dělej, Mori. Musíš ladně. Jak on jede pomalu, jak laňka. Tak jak já si laňka. Omlouvám, že máš prostě trabant auto, tyko, já tady jezdím 40 kiláků za hodinu, vole, bokem. Mori, nejedem napřed. Asi já, jo. Jenom, že tady je to samý, víš? A jo, ty vole, no tak jedem, vole, tak se ti to budu ukázat tady, že jo? A fakt úplně ale počkej. Ty vole, tak nic, už jsem se dělal. Teď jsem se kouknul, já jsem se vybobral málem.
No, je to mnohem lepší jet pomaličku. Kámo, víš, jako, já nemám rád, ale projist na jistotu. Já jedeš. To mám rád rychle prostě, víš. No, to říká si tvoje přítelkyně taky, no. No teď, vole, to je důležitý to mít rychle za sebou, že jo? Jinak je to promrdaný čas. Ale už je tady Batman. Kámo, až Ježíši Kriste, vole. Nic, dobrý, vole, to jako, to byl strašný vtip, vole. A teď to je ale pravda, to není vtip, vole. No právě. Ty si děláš, že tam musíš jet ty kokot pomalu, je mi zle. Kámo, vážně? No, to je reálně fakt easy as fuck, jako když jsi pomalu. Já jsem to dal, už i tu druhou, vole. Ale na těch rampách skoro nejsem se to jebejtl. To je dobrý, já jsem vám další auto. Má fakt rád elektrický auto, tady ten, ty vole, tady ten stavitel, tady tý mapy, bořek, stavitel. Znáte bořčka? Nikdo? Kámo, co se mi stalo? Všechno spraví. Všechno spraví. Znáte bořka? Šikulu. Béďa a Julča. Rolix a Max. A Max. Ludia a Týna. Ty vítaj vás. Tak bořek rozdá. Práci všem. Tak začíná jejich radostný den. A znáte božka všechno zkazí. Znáte božka nešikulu. Ty debile, jsem se nechal nabejtit. Ty to ještě nedávno opustil. Ještě debile. Dokážem to postavit. Blbej jeřáb, ty vole, vždycky všechno pokazil. Yes, to byl ten modrej. A pak toč, dobrý. A pak tam byl ten, jak se jmenoval? Já nevím. Julka Ptáček, Václav. Jo, Václav! Hugo, je rád. Jo, Hugo! Hugo, to je ten Hugo, to je zmrt. Začí dospívat písničku. Kámo, prostě mě od dětství učili i Bořek Stavitel, že prostě je vždycky nějaký zmrt vedle tebe. No já spíš nějaký Yoda, vole. A on byl nakonec hodnej, ale... Jo, ale srávně. On vypadal jak debil jenom. No právě. To je něco jak cuky. To mrkví. A dost, vole. Nevypadá to se mnou dobře, Bolti. Můžu ti. Ty ču... Kámo, já jsem se tomu normálně dostával už, ty vole, aby se to skoro byl, ale cuky doletěl. No, jsem to viděl. Jo. Já to mám jak ten hříšnej tanec. Na poslední bohužel jsem se tady vyjeval. Hříšnej tanec, i Lůďa je rád, že si s tebou může celý den rád. Kámo, jak ty vole, mě se to tam buguje, ty kokos, já lítám jak Marfuš a ty kokos na koštěti. Půjde se ti něco buguje, prosím tě. Jo, no. Někdy Marfušu na koštěti, bráško, neviděl. Tebe. Já jsem viděl tebe, to mě stačilo. Kámo, takže mě se bugoval i Jeníček a Mařenka. Můžete už to dojet? To piči. To nestíš. Kámo, já bych hrozně rád, ty vole, ale mě to auto prostě samo zahybá. To je... To... Uhni, brán, dobrý. Dobrý. Ne, já, vole, já fakt to nechcete dojet, já jenom, že DNF-ko na mě... Jo, já jedu, kámo, jo, já jedu, já už na tebe seru, kámo, už dotočím 30 minut, vole. Kámo, kdybys viděl, co se mi stalo, ale... Známe bořka! Jo. Co? Ty vole! Ty vole! To máte letadlo? No, 4. Jo. Dobrý, dneska jsem v klidu, dneska to není tak špatný, vole. Jo, mě to už začíná celkem iritovat tohle čas. Ale to vypadá mrdě, že tam už je cíl, ne? Já si jaký myslím, jo, že tam je tam cíl, jo, je. Jo a jo, to tíž jsem jenom ty. Já chci to DNFko, ono svítí na vrata, na dveře, klepe se. Ty vole, tak tohle je trošku hegešojní. Vidíš nějaký humus? A řekneš si, ten ještě není tak strašný. Pak vidíš další humu a ty řekneš, tak ten je už extrémní. Víš, jak to je jak s YouTubem, contentem. Třeba u mě řekneš si, to je fakt na píču, kámo, to ani nejde do hegeš, ty vole, věcí, vole. Ne. A pak vidíš Cukýho prostě content a řekneš, jo, tak tohle je už nechutný. Pěkně, jo. Ty vole, ten ještě konec je docela daleko, kámo, já teď jedu tady s nějakým, vole, trábušem. Ty světla, co jsou na té levé straně, to je textura, nebo? Ne, není. To se nezastavíš? Ne. No. Ty vole, dobrá akcelerace. Ty děláte, Boť, jo? Potom. Co ti je potom přesně? Ne. Já to přelítávám až moc, ty vole. Já taky, vole. Jsi o něj neřekl, potpone. Řekl jsem si o dva. Já taky. Toho mám. Já ani koloběžku nemám.
Produkce, yes. Koloběžku pro Boťu. Mám to, yes, kámo, easy check, bro. Kámo, měl bych to zase 7 minut dotovit tady tu mapu, ale prostě, kluci. Co se směješ, vole? Co mi vyzval? Kouká na Cukyho, tam je to určitě záživný content. Tak sleduj. Bude Cuky DNF nebo nebude? Dozvíte se v dalším dílu. Boťo, ne, ty vole. Padám, já jsem nemohl couvat. Ty vole, dám. Nedám. No tak si, tak si pičus! A bum teda ta bum bum bum, či kdo je doma vůl? Proč to udělal, ty vole? To bylo prostě už kdo z koho totiž. Ale piču, kdo z koho, ty vole? Tak já si nevěř, že couvneš. A co jsi čekal? Že vole, pojedu popředu dolů! No. Zase se zahádáme! Ty a já! A já už to prcám, vole, za mnou jak jezdí botman, vole, já potřebuji, aby jel přede mnou, protože vole píčus. Jeď. Teď jsi se dělala ani nedotku. Já to nejsem pýval, debila, vole. Proto jsem tak pospíchal, protože jsem nemohl couvnout, vole, protože... Já jsem tak rád, že dneska ment neměl čas, ty vole. Já nevěděl, že couvneš, vole. No, ježíš, jak jsi mohl couvnout, vole, když do piči před sebou máš díru, jak debil. Kámo, půlka kamionu ti visí z toho, ne? Ti visí, vole, ze skály. A Boťa tam přijde s tahačema. A vy chcete pošťouhnout dolů? Dolů nebo nahoru? Jo, dolů, no já jsem si říkal, že byste přece necouval, ty vole. Píči, tam děti, vole, křičej, vole, preč je život, vole. Co dělali v tahačí, děti? Vole. Tam jel s rodinou, vole, zrovna. Jo, a já myslel, že má plný návis prostě na trochu. Tuky plyn? Drž hubu. Kámo, choď. No a vidíš? A to je přesně ono. A zase, chceš mě schodit z útesu? Dobře, máma ti to zaplatí. Kámo, nezaplatí, co vole. Furt děláte? Já ti to povím, vole. Je to prostě lobotom a stresuje mě ze zadu. Jaký by ti to bylo, kdyby ti furt někdo běhal u zadku? No, taky blbý, viď? No, cítil by se z napiču. No, já to chápu. Já se taky. Ale jmenuje se Kanis, tak dělej. Kanistr. No to už nedáš, jo? To kecáš, no, říkal jsem, to bylo na Boťu. Poslední Cuky. No, tak díky. Ty vole, proč to řek? Proč to? Kámo, to si nemohl třeba počkat, až to přejedu a říct Cuky. Zvládl jsi to. Ne. Hej, kámo, já jdu. Poslední. Hej, já jdu, já si jdu pro ledy, jo, do pití, moment. Jo, někdo mi hodil něco do pití, dobrý. Tak já jsem, kámo, pici, brr. Jsi furt do mě něco strkal ze zadu. To zkoušet pomalu, ale to nejde pomalu. A teď to jde, já to jedu pomalu. Já to musíš jít rychle, vole. Pak musíš i couvat, víš? Vidíš, třeba takhle. Vytočil jsem to, dobrý. No tak, ale na tu druhou stranu to nejde, hochu. Na tu druhou stranu to nejde. To vypadá geniové. Kámo, já ti to řeknu, už po třetí jsem spadl na tom prvním a už mi to nebaví. Už mi to irituje, ale jdu to dát, protože tě mám rád a jsi můj přítel. A ty určitě si přeješ, abych to dokončil. A já si říkám... Proč to pro přítele neudělat? Já si říkám, jaký bylo asi probudit se ve světě. Kde bych měl vlasy? Protože my máme vlasy, že jo? Tak skill, sorry. Ty Boťa, let's go! No ty vole, ten pičus, co nemohu dát první překážku, ty kokot. Najednou, ty vole, na radu, prostě mu uklouzne myš, ty vole, z ruky. Já pro pití, jenom slyším ten řev tady, vole. Já jsem koukat na Boťu, to je kvůli tomu, že já tady koukám, Cuky, já jdu koukat na Boťu teď. No, jo, jdi se koukat na něj, vole. Hodnej, vole. Jenomže on už padá do cíle, vole. Nepadám. No, jo, no do cíle padám, vole. Jo? On tam má dobrý. Docela ještě trošku záludnou věc, ale jenom fakt maličko. Aha. No tak tohle teda. Pojď a životě nedá, tady no musíš jet na full teď, fakt na full. No kámo, mě prostě, jakmile to je na druhou stranu. To zvládneš, já jsem ve stresu a nedávám. A full rovně, full, fakt nesmíš zastavovat. Kámo, prostě proč na tu druhou stranu to je, tak kámo, fakt musíš tam dopadnout teď dobře, jinak jsi v píči. Plný kotel, Boťo, plný kotel. Já už mám ne, skoč do cíle, dělej. Já chci to DNF-ko slibovaný, vole, říkáte Cuky, pojď na video, budeš DNF, vole. To si říkal ty, vole. Já říkám ty, vole, ve stresu. No. Aha. No říkám, musíš full, vole, co jsi ti říkal, co jsi ti říkal, potvrdej! Tak ty si se po... Kámo, co to vyjede? Botamen! Taky i těsně, že za prdě nikoho nemáš. No a? Ano, že předtím ti to vadilo, že to byl ten problém. Jako, když si do mě strkal ty debile, tak ne, nebyl to problém vůbec, já jsem byl úplně happy, no, jak GG. Kámo.
Nic, moje dobrý. Auto, dobrý, mám to DNFko už? Jo, máš, kámo, jo, jo. Dobrý, já jenom, že já bych bez něj prostě neodešel. My to víme, kámo, tak proto jsme ti ho taky dali, že jo. Tady to je dobře, vidíš? Lachta. Jo, jo, přesně si myslím, že nedávají první. Kámo, myslíš, že se trefím do té vody ještě? Počkej, já to srovnám, hele. Raket lík a dám přímo šipku. Do křoví. To mělo bouchnout! Jsi musel na střechu. No nic, dámy a pánové, já děkuji, že se hlídíte tady to video, pokud se vám video líbilo, musíte like, komenty, odběr, budu se tam moc rád, kluky máte v titlu, hlavně Botamena, protože ten je teď začínající youtuber, tak mu tam dejte odběr. A já se budu těšit vašeho videjka, pa pa pa, ahoj. Ahoj. No a ještě kupujte můj merch a choďte na moje streamy a choďte na můj Instagram, samozřejmě, a jak jinak. A tam utracíte peníze. Přesně, na Reddíku, na Instagramu nemusíte a na Twitchi hlavně, díky.